Jak vidíte, zrovna nám sem zavážejí lístky, nové lístky do Zoo Praha, které jsme samozřejmě objednali ještě před touhletou krizí. No ale dostali jsme až teď, tak doufejme, že je použijeme co možná brzo. A já v téhle souvislosti mám jednu zprávu, významnou, a šestý prosím, abychom poděkovali hasičům, policistům, zdravotníkům, tak s náměstkem primátora Petrem Hlubučkem jsme se zrovna dohodli, že příslušníci těchto profesí budou mít vstup do Zoo Praha po jejím otevření jeden měsíc za korunu, včetně rodinných příslušníků v rozsahu rodinné vstupenky.